strana 36, cvičení 2C. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečky UV a XY. Délka úsečky UV rovná se 6 cm. Délka úsečky XY rovná se 6 cm. Porovnejte je pomocí kružítka. Aha. Takže tohle cvičení nás má prověřit, zda dokážeme narýsovat za sebou dvě úsečky o stejné délce. Mhm. Takže náčrtek. Dvě úsečky stejné délky UV, XY, obě dvě budou měřit 6 cm a my se pomocí kružítka přesvědčíme, když jednu vezmeme, přeneseme na druhou, zda opravdu dokážeme měřit úplně přesně. Tak konstrukce. Tak, nejdříve jedna úsečka. Tak, krajní bod U. Přikládám. A 6 cm uv, tak a teďka druhá, kousek dál, odkládám krajní bod x, tak a teďka přesně, a tady taky přesně, no, takhle by to mohlo být, tak, trošku jsem tady křivě, si to vrátím, tak, X Y. No a teď přijde moment pravdy, jak dokážu rýsovat přesně. Be, vezmu do kružítka, takže přesně zapíchnu. Tak, e, roztáhnu, abych dosáhnul na bod V. A teď přenesu. Rýsuji přesně, tak kousíček poposunu, narýsují. Tak a já si myslím, že tohle se mi povedlo. Přesně to padlo do bodu Y. Tak, závěr. Závěr je z toho ten, že opravdu úsečka UV je shodná, čili má stejnou délku s úsečkou XY. No, takže se mi podařilo dvakrát za sebou narýsovat úsečky které mají opravdu stejnou délku, o tom jsem se přesvědčil přenesením pomocí kružítka.